Vítejte u dalšího videa. Doufám, že si užíváte prázdnin, doufám, že si užíváte volná. My už jsme se z dovolené vrátili, takže se můžeme pomalu a jistě pustit do natáčení dalších videí. Dneska pro vás mám toto falešné míchání, respektive spíše falešné rozložení a složení karet. Takže my máme karty v určitém pořadí. Vypadá to pro diváka, jakože karty mícháme. Nicméně ve skutečnosti se pořadí karet vůbec nezmění. Takže myslím si, že to vypadá opravdu pěkně, může se na to hodit pro různé karetní triky, ve kterých potřebujeme zachovat pořadí v balíčku, pojďme se pustit do vysvětlení. Takže toto míchání není složité na provedení, pro účely vysvětlení si dáme takto nahoru žolíka, abychom měli lepší možnost sledovat, kde se nachází tato část balíčku. Takže míchání začneme tak, že karty budeme držet tímto způsobem a nyní ukazováček takto rozdělí karty asi ve třetině a tyto karty si takto vezmeme druhou rukou, to znamená odebereme je tímto prostorem mezi ukazováčkem a palcem. Nyní opět karty rozdělíme tímto způsobem a tyto karty budeme vracet zpět, to znamená dolů a takto si je chytneme. Takže nyní máme tuto situaci, máme zde na moment tři samostatné hromádky. Nyní tyto karty, které jsou nahoře, opět odebereme, takže takto, vrátíme semka dolů to znamená, k těm kartám, které jsou nyní dole, už ani nemusíme držet žádnou mizírku. Nyní tyto karty nahoře takto vezmeme, vrátíme je dolů a to je celé naše míchání. Takže ještě si to samozřejmě ukážeme jednou nebo dvakrát. Takže tímto způsobem rozdělíme, vezmeme, rozdělíme, karty vracíme dolů. Taková je situace. Nyní odebereme vrchní karty, vrátíme je zpět dolů. Nyní tyto karty. A máme hotovo, takže ještě jednou, jedna, dvě, tři a falešné míchání hotovo. Vidíme, že v balíčku se nám nezměnil pořadí žádné karet. Takže toto míchání je poměrně jednoduché na provedení, stačí si to jenom párkrát projít, trošičku si to natrénovat, aby v míchání byla určitá plynulost. Takže já doufám, že se vám toto míchání bude skutečně hodit pro různé karetní triky, ve kterých je potřeba zachovat pořadí celého balíčku. Pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát palec nahoru a taky se přinásit k odběru, pokud ještě přinášení nejste a pokud vás zajímají karetní triky a karty obecně. Já vám děkuji za pozornost, uvidíme se zase někdy příště.